Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z našeho Let's Play Stellaris a Synthetic Dawn. Po minulé chybě při kolonizaci, řekněme, že to byl nějaký bug ve výpočtech naší rasy, vzhledem tomu, že jsme roboti, tak jsme museli provést optimalizaci systému a konečně jsme dokázali odhalit gro problému a vyslali jsme tedy kolonizační loď na Izval, kde založíme naši první kolonii Izval Prime. Mezitím objevujeme tady dále, budeme to rozdělovat, sice to tak nefunguje, ale budeme klasicky orientovat sever, že jo, západ, východ a jih. Takže zde na jihu objevujeme další systémy. Doufáme, že by tady mohla být nějaká planeta, to by bylo super. Na Brokanu anebo na Yulau, to by bylo úplně ideální, ale na Yulau předpokládám, ale no tady jsou, ale to jsou jenom Frozen, Baron, tady žádný planety. Oni si tam myslím, že objeví, když už tam vleze člověk, ale aj by něco mohlo být tady, určitě. Aha. No, každopádně dalším zájmem pro naši kolonizaci a rozšíření syntoického impéria nebo hajvu, úlu, by měl být systém Feraton a jeho planeta Feraton 3, která nabízí poměrně zajímavé prostředí. Takže zde se jistě zabydlíme. Jen přemýšlím, pravděpodobně sem. Takže tak. No jo, musíme si zvolit ale výzkum. Výzkum, tady fyzikální výzkum, co si zvolíme? Můžeme si vybrat Physics Lab 1, což je zajímavé na rozšířování. Můžeme si vybrat synchronizované obrany, což je vzácný výzkum. Ale to jsou defensive, offensive, execution, paradigm allows to increase efficiency. Station modifier. Oh, jo, to je station modifier. To dáváte na stanici, na Spaceport, myslím, se to dává. Fire rate plus 25% a weapons damage plus 25%. To je docela hezký, jako. Ale nemyslím si, že to je zásadně, teďka zásadní pro nás. Dáme tohle Physics Lab. Máme slušný teda výzkumy tady. 24-29, to je skvělý. Musíme trošku... Dobře, paráda. Jo, zkoumáme. Musíme trošku vyrovnat ty kredity, ale na tom už se snad pracuje. Naše construction ship staví, myslím, že u energy kreditů. Jasně, výborně, tak to se vyrovná během chvilky. Jo, tak to zrychlíme zase. Budeme se pohybovat... A paráda, budeme se pohybovat tak nějak v rámci rychlosti 2, pak si to vždycky zapauzujeme. No, energy credit bychom postavili tady, ty říše, tohle to je minerální, tady bohatství neskutečných rozměrů jsme objevili. Já budu muset ale postavit zde, to je fakt jenom jedna, to je skvělý, to tady postavíme, mining station here. Yulau má 3 energy credit, to je super. Výborně, akorát bychom fakt Zipir, Broklan, nebo Brokan, potřebujeme tam planety. Jasně, můžeme tam postavit druhý tohle, ale to už to influence na tom bude špatně. A kdybychom tady postavili planetu a tohle zbourali, tak tam je mizera. Jakoby ta hranice se nespojí. Tak, co jsme... mineral silo a mineral processing plant, což je skvělý, budeme moct upgradeovat naše doly, vyzkoumáme dále, co. Můžeme to, no teď záleží, co budeme, jak povedeme naše lodě, že? Naše vesmírné lodě, naše armáda, naše flotila. My my máme hlavní zbraně, které jsme si vybrali na úvod, rakety, jo? Takže pojedeme v raketách, případně můžeme dát jako podpůrné zbraně nějakou jinou technologii. Jejich tam, co tam je všechno za technologie? Jsou tam jakoby normálně klasický projektilový zbraně, jsou tam rakety, jsou tam lasery.
A pak jsou nějaký special různý vždycky zbraně, které najdete, vyzkoumáte a tak dále, jakoby od těch mimozemských civilizací různých. Ale v těchto těch třech základních se člověk musí tak nějak pohybovat. No, samozřejmě vždycky vy si vyberete tu vaši hlavní, ten hlavní typ zbraně, který máte, a ten je primární, ten musíte vylepšovat, co to jde. U nás jsou to rakety. Ty si samozřejmě budeme vylepšovat. Otázka je, co bude jakoby, je dobrý si myslím třeba, že každá ta zbraň má nějaký svý výhody, nevýhody. Rakety jsou dobrý na dálku, ale trvá trošku díl, než zasáhnou protivníka. Myslím, že ignorujou štíty, ale zase, že jo, budou muset se prodrat pancířem, protože vy tady máte buď to štíty, anebo pancíře, nebo respektive máte štíty i pancíře, že jo. A zase, budeme se soustředit spíše na štíty, anebo na pancíře, jo. A ještě k těm zbraním. Lasery se prokoušou štítama poměrně rychle, ale zase mají trošku problém s pancířem. Naopak, ty projektilové zbraně, těm trvá, myslím, že dlouho, než se prokoušou štítama, ale pancířem se pak prokoušou velice snadno. To znamená, my na co se budeme soustředit jako třeba sekundární zbraně, dobrý třeba mít pak, jak máte už ty velké lodě, už máte křižníky, bitevní lodě a tak dále, tak neosadí to všechno jenom raketama, protože když se pak dostanete na jakoby menší vzdálenosti při boji, tak je dobrý mít plácům ty lasery na druhou stranu. Čemu by nám byly lasery, když máme rakety, které ignorujou? Ale zase projektily možná vezmeme. Uvidím, to ještě promyslíme. No, každopádně, co dál jakoby ve zbroji, že jo? Buď to můžeme mít pancíře, anebo můžeme mít štíty. Je, myslím si, že trošku hloupost asi mít obojí. To máte tak nějak všechno na půl a dohromady nic. Takže já si myslím, že bychom se mohli soustředit asi na štíty. Vždycky bavili víc štíty. Ale teďka každopádně vynalezneme engineering facility, abychom podpořili náš výzkum. Engineering to teda potřebuje hodně. Máme 380 minerálů, to znamená, že bychom mohli něco stavět, že? Třeba tady. Tady se nám staví populace. Nemýlím se? A já se nemýlím. Až zhruba to bude na 26, můžeme si dovolit tam postavit budovu, nebo začít stavět. Oni se pak dostaví tak nějak zhruba na stejno. Mezitím si asi upgradeujeme tady důl. Proč ne? Tak. Construction. Hele, anomálie. Anomálie. Počkej, kde je? Julau nebo Lesat? To je tady. Jo, to klidně vyzkoumej, hele. To klidně vyzkoumej. To mi vůbec nevadí. Tady potřebuji. Ten Haspalf se tady chce rozšiřovat, Parchant. To je závod v průzkumu. Závod v průzkumu. Já možná začnu stavět co nejrychleji asi tu další colony ship. Žádná planeta. Sakra. Pojďme na Zipir. To bude lepší. Je trošku blíž k těmhle dvouma systémům. A spojí se tak jako tak. Trojka, tyjo, to je krásný tohle z toho. Organické pozůstatky. Ancient, pravěké zmražené pozůstatky téměř tisícovky mimozemšťanů jsme našli v blízkosti Lesatu 4. Pocházejí z více než tuctu různých druhů a předběžná data nám říkají, že tyhle pozůstatky jsou zhruba 600 tisíc let staré. Ty kráso. Zhruba v té samé době, kdy Cybrex Machine, vědomí toho Cybrexu, vlastně se tak nějak jako si to štrádovalo tady tou částí galaxie, jo? Ravič prostě tak nějak jako asi ničili všechno, co jim přišlo v cestě.
Takže počkej, Cybrex je jakoby, to jsou naši předci, nebo to jsou nějaký starověcí, nějaká starověká civilizace, ale jako robotická. Já jsem furt myslel, že jo, mi to bude přizpůsobený ten příběh jim, těm našim syntoidům. OK, takže, zajímavé, což nám dává čtvrtý artefakt přímo k našim hranicím. To mi jako neříkej, že to je taková náhoda. Buď máme tak brutální štěstí. A nebo to je neskutečná náhoda, protože to se mi nikdy nepodařilo, aby 4 z 6 artefaktů byly takhle blízko nás. Vždycky to bylo třeba 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ale všechny tady... Na všechny potřebujeme 5. Planeta 15. Planeta 16. Ty kráso, rychle, kolonizační loď. Roboti, stavíme roboti, musíme postavit minerály, vytěžit minerály, postavit kolonizační loď. To jsou trošku ostravští roboti toto. Ach jo. Šup, musíme rychle zainvestovat do našich... OK, kde je ta anomálie? Zipiru. Neskoumej to teďka. Hele, už proskoumal tu. Ty kráso, tady bych to dal, ale... Počkej, ono se to ruší, ne? Když tam postavím to... Neruší se to náhodou? Ono se mohlo udělat tady takhle. Neruší se to, zůstává to tam. Dobrý. Jo, že bych to mohl postavit tady, leda. Pro tu počáteční, co největší výtěžnost. Tohle se napr, že jsou tam 2. Si musím vybrat jeden z nich, no. 4, ty krásu, to je dobrý. Physics, Co tady je? Habitability, to nás nezajímá. Physics output plus 20%. Tady postavíme čistě fyzikální laborky. Takže tady a tady, jasně. Dobrý, super. Tak. Kolonizace trvá strašně dlouho. Postavili jsme populaci. Já bych nejradši stavěl další populaci, ale musíme udělat tu kolonizační loď. Guvernér Goom vylevloval, super. Co guvernére Goome? Building speed 20%, building cost minus 10% a minus 10% vyčištění těch políček. Super. Tak. Bychom tam nepřesunuli Perekovu armádu, aby zabrala Zipir pro nás. Můžeme přesunout Perekovu armádu. Na důkaz toho, že Zipir je naší, je naším systémem, který si zabíráme pro sebe a Haspalf Stellar Authority tady nemá žádné nároky. Ani na Brokanu. Sakra, aby nezabral Brokanu. Construction complete. Co to je? Jo, ne, jo, to stavěl construction ship. Ha! Můžeme stavit colony ship. Postav colony ship. Tak. Jsme v plusu s energy credity, to je paráda. Co to je? To je vědecká loď, jo. Science ship, OK. Tohle z toho? Science ship, OK. Tyjo, už jsem se lekl, že tam mají blbci colony ship. 10%. Nedělej to ještě, hele, já vím, že jsou tam super anomálie, to je bomba, ale zatím ne, zatím to necháme být. Pustíme to. Na zavodu jsme, jo, fakt jsme měli ten zavod v tom Kyrillianském impériu, to si pamatuju. Stará známá planeta. Ty, on zabral Itraben. Shite. Ale myslím, že jakmile to dostavíme, tak se to ještě zvětší pro nás. Takže bychom to teoreticky mohli pojmout do našeho impéria. Možná, budeme se přetahovat lehce. A my zkoumáme totiž Borders, takže až tohle doskoumáme. Ty vole, třetí anomálie na Lesatu, to by se dělá schválně, nech to být zatím. Nemůžeme si to dovolit teďka zkoumat, musíme to rychle proskoumat celý... Počkej, on už to doskoumal. Tak, na Brokan, šup. Jeďte na oběžnou dráhu
oběžnou dráhu tady měsíce Zipir 3A. Ne, Zipir 3 tady. Toto zabíráme pro Synthoid Hive. Odpor je marný, budete asimilováni. Tak. Colony ship se staví. Můžeme začít stavět populaci. Ne, my postavíme, ale jo, postavíme populaci. Kam postavíme populaci? Na energy kredity, ale možná si necháme penízky na izvalskou populaci. Nevím, ne, postavíme tady populaci. Byl to pop. Tak, výborně. Kolonizační závod mezi Haspalovskou autoritou a naším Synthoid Hivem. Můžeme zrychlit asi ještě více. Hele, už je to naše. Haha, i trabeliáš. Synthoidi zvítězí. Táhni. Haspalovská lůzo. Organická, fuj. Bleh. Nechutný. Tak. Fulbadan, co tady je? Jedna. Aha, to můžeš zkoumat. Počkej, jak to vyzkoumej. Jo, level 3. Level 5, aha, jo, to je ten. Tady může zkoumat, ale. No, vyzkoumej to. Jo, už to dělá dobrý. Tak, Colony ship bude brzy postavena. My máme podobní znaky. To je dobrý. Ach jo. Tak. Vyš sem. A pak sem. Tak. Někdo se ptal na to, jak dělám tenhle příkaz, jakože udělám víc příkazů najednou, tak podržíte shift akorát. Je to v podstatě stejný jako v jakýkoliv jiný. Diplomatická komunikace z Haspalské stelarské autority. Příliš dlouho jsme vám povolovali volný pohyb v našem teritoriu. Dneska toto končí, dneska tady vytýčíme hranici. Tak jo. Ty vole, bude boj, bude asi brzo boj. Asi bych měl začít lehce se připravovat, to znamená... sakra, colony ship. Mě to neupozornilo. Upozornilo. Jo, tady. Ty značky jsou takový... Na Zipir se přesuňte. Že bychom mi poslali nějakou urážku třeba. Na Mechazu Prime začneme budovat naše korvety. Máme nějaký už lepší systémy, co se tady lodí týče korveta. Nemáme zatím nic. Nemáme ani štíty, nemáme ani lepší zbraňový systém. Můžeme jenom základní lodě postavit. Tak jo, postavíme jednu korvetu. Rozšíříme tak naši flotilu. Mezitím se dokončil Izval. Kolosální vesmírná bitva se stala na vysokém orbitu Lesatu 5 zhruba 600 tisíc let. Nebo zhruba před 600 tisíci lety. Ty kráso, my jsme zrovna úplně ve středu toho veškerého dění těch bitev a té civilizace, která tady byla před 600 tisíci lety. Byly tam lodě 5 různých flotil. Jedna z flotil náležela Cybrexu. Ačkoliv naprostá většina toho šrotu, který tam je na tom orbitu, tak pochází právě od ostatních účastníků, ne od Cybrexu, takže Cybrex pravděpodobně zvítězil, anebo provedl taktický ústup. To je zajímavé. A to je pátý artefakt! Nekecej. Neskutečný. Já si tady možná raduju jak idiot, ale oni to třeba změnili, že jo? Já o tom nevím. Ne, potřebujeme pětkovýho vědce.
Sakryš. Počkej, nemáš ty rozkaz... Jo, já jsem tě vlastně zrušil, co? Tak, construction complete. Korveta, jasně, dobře. Necháme ji na mechazu zatím. Kde máme tu? Colon ship, tady se nachází kolony. Tady bychom mohli postavit tu naši vesmírnou stanici. Obranou stanici, defense port. Nebo defense station. Výborně, výborně. No, my zatím teda bohužel nemáme tu tradici na tu druhou populaci, což trošku bolí. Takže teďka postavíme populaci zde. Tak. Mezitím construction ship. Třeba máme něco, aby construction ship konstruovala, nebo můžeme upgradenout? Stačí upgrade, to je lepší teďka. Je to levnější. No, můžeme poslat construction ship semhle. Počkej, schválně, jestli tady najdeme nejlepší, to je za 3. Je tady něco za 4 minerály, to by bylo úplně nejideálnější. Ne, všechno za 3 maximálně. Tak jo, no tak tam pošleme construction ship, ať tam bude tady je za 4. To je 2. Čtyřkový minerál jsem snad, ty bláho. No, ale tohle bychom taky mohli tu elektru pojmout, až doskoumáme ty hranice. Sakry, když ten engineering potřebujeme nějak zvednout. A tohle je zvednutý jenom protože dělá computing. Vlastně, to nemáme takhle jako nějak. Jo, počkej, on letí automaticky. Aha, on je na té perecké armádě asi daný. Zrada. To je zrada. To je zrada. Kolik máme peněz? Budujte armádu. Tatínek vám vyhlásí válku. Kontakty. Ty šumejde. Vyhlásím vám válku. Zaberu si Hišmu. Hišmu. Tak, co chceme? Humiliate. Chceme tě ponížit. Na 10 let. Jím to sníží zisk influence a happiness a spokojenosti. Seed planet. Seed planet, jako jasně, jakoby obsadit planetu. My nemáme žádný ale vojska, to je právě to problém. Nemůžeme úplně obsazovat vojska. No můžeme bojovat víceméně, získat jenom tohle z toho a pak... No my chceme destroy... Se nemůžeme. Jo, takhle. My chceme určitě zničit Frontier Outpost. Určitě bychom je ponížili. Tak, počkej, jak to tady funguje? Už si to úplně nepamatuju. Přidej válečné cíle k vyhlášení k tomu, co vlastně chceme dosáhnout s touto válkou. Když budu vyjednávat mír, můžeme požadovat pouze tyto požadavky, které sem byly přidány. OK. Takže bychom mohli Hišmu ještě zažádat. Když uděláme 36 war score. No já upřímně jako cílím pouze na tohle. Rád bych byl za tohle by bylo úplně super. Ale zatím jediný. Tak. Vytvoření pro dobro, ale přitom tak zvráceně zlý. Jak to, že jste tak jako skorumpovaní a ne ve smyslu, jako, že bereme peníze, ale že jsme tak špatní. Tak, problém je ale, že já nemám armádu nikde. Že má armáda... To je construction ship.
Ne. A LMS už se vrátili. Tady, military fleets. Ale Bedlice, ne, sakryš, tady. Kde jste? I moje kolonizační loď? Zůstaňte tady. Vy se vraťte tam. Ty pojď sem. A až budeme mít další stovku, tak... Nechas Prime. Jo, budovu jsme postavili. Tak, můžeme postavit další korvetu. Tak, spojte se, což znamená, že jdeme zaútočit na Olensto. Výborně, další korveta, pošleme ji na... Ne, pošleme ji na Izval. A hranice jsme posunuli, super. My budeme chtít, protože tam je spousta... terraforming, ale to nepotřebujeme. Tohle je dobrý, to Rival Resources, ale my potřebujeme odblokovat nějaký polička. Konkrétně tohle tam myslím, že bylo docela výrazný. Takže tohle to určitě. Ještě si nemůžeme dovolit další korvetu, to nevadí. A tohle je vesmírná stanice nebo outpost? Outpost. No každopádně my nemáme dostatek síly, abychom... Máme jenom 173, ty bláho. Je parchant. Izval je naše nejdůležitější teďka. Můžeme už postavit další loď, můžeme postavit další loď. Korveta, dobrý. Já se obávám, že my to tak jen tak nezničíme, protože to má 449 firepower. My máme pouhých nějakých 200. Teďka s tou další lodí, která se objeví. Teoreticky bychom mohli... objíždět ty systémy a ničit. Ničit jejich lodě. Hledat jejich science shipy a tyhle ty záležitosti. Protože ono to stojí, že jo... Influence a podobný srandy. Další korvetu. Škoda, že nemůžu zadat. Co mají za flotilu? By mě zajímalo. 546 flotilů. Už má transporty na pozemní jednotky. A základna jeho má 1000. Jeho spaceport má 1000. Oh! Kolik má náš spaceport? Pouhých 908. On má vylepšený spaceport. Parchant. Dobře, 546. Aspoň víme teďka, s čím jednáme. Jedna construction ship je tady. A to je všechno. To znamená, nějaký dva science shipy má někde prostě kolem. Takže takhle. Zde ne. Ne, můžeme jít sem rovnou. Tak. Kde pak máš nějaký construction shipy, ty sráči? Můžeme stavět další korvetu. My bychom teoreticky se měli stáhnout z týhle z tohohle systému.
a nechat tady pouze jednu loď, kterou dáme teda semhle, aby monitorovala systém. Tak, další korveta hotová. Co jsme vyzkoumali? Physics Labs, dobře. Budeme muset začít zkoumat zbraňové systémy. Což znamená, budeme muset zkoumat Fusion Power. Díky tomu budeme moct aplikovat novější a lepší a modernější zbraňové systémy, štíty a tak dále. Tak jo, tady se nám to začíná srocovat, ta naše flotilka. Naším cílem je zničit tu jejich pitomou základnu tam, abychom to mohli kolonizovat. Na to máme 300 firepower, což je stále málo. Počkej, my se podíváme třeba semhle. Bychom se mohli podívat s touhle lodí. Tak, výborně, další hotová. Je super, že já pak můžu upgradeovat a není to tak, že bych měl tyhle blbý a pak až budu mít lepší technologie, tak tam ty budou dobrý, tak to není. Kam stáhl všechny pitomí science shipy? Spojte se hezky, tak ještě nemůžeme. No, nevím úplně. Zpátky na Izval. Tady je! Ono se to nezobrazu... Zautoč na to. To je ale výzkumná stanice, to není to. Ale tradice můžeme mít. Building. Ha, údržba Frontier Outpostu minus 50%. To je špatný. To se nám bude ale víc hodit tohle. Máme tohle, jasně. Už jsem možná měl adaptovat Domination. Ale... Diplomatická urážka. Proč neutočí? Proč, co dělá? Jo, kometa. On neutočí, zvláštní. Dobrý, jdeme pryč. Tak, technologie vyzkoumána, super engineering facility, což znamená, že jedeme na... Tohle je lákavý, ale asi fusion missiles dáme teďka. Dobrý. No byla chyba, já jsem tam měl postavit rovnou ten Frontier Outpost a pak až kolonizační lotě zbourat to. Já jsem úplně teda upřímně nedoufal, že on to tam bude stavět, no. Jsem myslel jako, že to neudělá, ale nakonec jsem to udělal, parchant. Takže jo, tak, to bude všechno pro dnešek. Začínáme být lehce ve válce, což jako je strašně fajn, to jsem potřeboval na začátek. A uvidíme, jak se to vyvrbí. Uvidíme, jestli budeme mít vůbec nějakou šanci. Takže teďka veškerou naši ekonomiku vkládáme do armády a to je docela problém. No, já jsem to chtěl držet na 25 minutách a evidentně mi to není souzeno, takže možná někdy příště. Každopádně, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris a z našeho let's play z nového DLC Synthetic Dawn a za naše syntoidy,
Synthoid Hive a my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.